Škoda stopčí ten LR, přijel s tím, asi tak, jestli se nepojde po dvouleté závodnické pauze do Českého Krumlova a byl tam takový opatrný, říkal, že to auto ještě není úplně ideální. Jsme Vysočinu přestěhovali do České Kanady, ale tady se máme na co těšit, protože Honza Krejča s Pavlem Šárkou a jich furt ještě s Brusu novou, s 130 LR. Thank you.
navigátor správná slova. No to samozřejmě. Ostrou tušku a správné listy v bloku, na kterých je napsáno všecko důležité, co potřebuje šofér slyšet. Tak tohle je další posádka, která víc času tráví v dílnách, než trénováním odstřelování šampaňského. Znovu zopakuju, druhý start s tímhle autem a druhé vítězství pro Honzu Kryču a Pavla Šárku. Obrovský úspěch. No, tak povedlo se to. Je to až nečekaně, vidíte. Nekecej. No, jako ani jsme to nečekali, že hned z kraje teda takhle nějakou ujedem a pak to byl spíš problém udržet nějaký to tempo nebo udělat chybu, no. Ty chyby neděláš. Ale jo, stalo se. Jo. Při době a dovolili jsme a no, teďka tady na sedmej. Tak chyby děláš, ale malý. Gratuluju. Vítězná posádka mistrovství České republiky historických automobilů Jan Kryča a Pavel Šárka. Vyhráli s náskem 27 vteřin a 2 desetin. Ale vyhráli přes Zdeňkem Tichý, kterého tady nikde nevidím, což je škoda. Vidím tady jeho ani jeho okolo.